Nazdar. Zdravím všechny, moje jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát jsme v Zetku a mám tady dva speciální hosty a Petkola. Ahoj Pepisy. Čau, chudák Petko. Ahoj Fifko. Čau Petkole. Jak to dneska jde? Dobrý? Jo, jsme se dlouho neviděli. A dneska si zahrajeme speciální draft battle. Pojedeme tady 2v2, takže se společně vystřídáme. Někdy půjdu já s Fifkem proti tady těm dvěma trotlům, někdy to zase obrátíme. Nějak to různě tady zkombinujeme. A doufám, že budu tady vyhrávat. Vždycky s tím, s kým půjdu. Tak jo. Tak Petkol si připojí ke mně, jo? Dobře, hele. Mě tady mohceli. Já s Fifkem rozdrtit tady ty dva nuby. Tak jo. My se teďka tady musíme dohodnout na nějaký naší strategii. Jim to nepomůže. Jo. Tak jo, jsme připraveni. Co vy? Vaše strana? To zobertý, podle mě. To tak já si to rozmátíš tam, že... My jsme připraveni, no Fifko se nedokáže rozhodnout, jakou legendárku si vzít. Legendárku. Hele, vem si toho Sparkyho, co tam máš. Dobré. Jdeme na to. Jdem rozdrutit ty dva trotly tady vedle mě. Naopak, to mi vás. To si nemusí pozrát na display. Věřím, bych musel good luck, tentokrát pošlu ups, abyste věděli. A já se vymytlem. To jsou jiné taktiky, to vy jste nám dali, počkej, už nepřikládej. Počkej, nepřikládej, protože tady poletí fireball. Ty Valkyrie, to se hodilo skvěle, no. Já vím, a spolu tak se všechno úplně easy. No tak ty jo, vy jste borci, dobře. Já bych to, víte, já jsem strašně zvyklý to komentovat, bych teďka řekl Petkovi, hele, pošli tam tu lávu, ale... Pohodě, mám to, to se nerozběhne ten trolko. Ale co to tam mají, ty jo? No, tam se přesně hodí. Sám nevím, co tam bylo. Přesně. Čiši Krista. Je mi tam luto velmi. Není. Easy peasy. Na tu věžu? Na tu věžu nepůjdeš. Cože, oni to ubránili? Nepůjdeš na tu věžu. Jak to ubránili? Ale něco vám chýba tu živu. A já říkám. Jim to říkám nahlas. Nemohl si to říct dřív? Ještě jim to říkám, ne. Počkej, co ty šipy byly? Taká fireballka, ta byla pěkná. Já teda jsem ani nevím, co nastalo, to jsem to lagoval. Ale šipky jako má to taky ten. Takový vymluvy, Fifko, takový ty šipy. No, šipy ubránili jsme, hej. Ubránili jsme. Okej. Nech mají Lumber, něco na Lumber, nevím, co dělají. Nevidím vůbec. Ooooooo, to trvá. Počkej, já zase přijatí fireball, já jim to říkám dopředu, hoďte tam ty věci. Fifko, Vifina. Chyba jedna posledná věc, to je Vifina. Ale pořád se vymluvej ty dva. Já to asi vyskočím taky přestat. Pojď přijat něco. Nemůžu, nevidím vůbec klika. Už ti to funguje, prosím tě. Jedna ve jedna, Pepisy. Ani nie, no, to je jedna ve jedna. Jak jedna ve jedna? To takhle nefunguje. Já to neobráním sám. Jsem tam fakt regulárně úplně všechno. Nevymluvíš se, Pepisy, nepomůže ti to. No. A ten ke fireball. Když tam budem házet něco úplně na tom šíti, tak to za to nemůžu. To je v prčici, ježiši, tak to neobráním, kámo, sorry. Snažte se, no jasně. Dobrý. Dámy a pánové, já tady mám takovej Tetris trošku, jo. Sundali jsme taverku a ani o tom nevíme. Tak už tak dojde. Právě tak si myslím, to funguje, já potřebuji pomoc, kámo. Já bych rád. Právě tak si myslím, dělej něco, kvůli tobě nám sundali druhou věž, tak ale já nevím, co se děje, já to vidím, tak... Dámy a pánové, zase nehraje. A ne toho Tetris a přidávám tam fakt úplně random věci. A ne pařba v Zetku, dámy a pánové. Ach jo. Dobrý, Petko. Ach jo. Myslím si, že dobrý. Tak jo, zase podařilo. Petko si musí pořídit nový mobil, který bude dobrý připojení na internet. Dobrý, to se podařilo. Vyzkouší data a teďka si dám třeba s Babisem proti tady těm dvěma hadům. Takže to je vlastně tvoje slovo, že jo? Já jsem si myslel svoje. Počkej, tak proti těma dvěma. Eventually. Moment, než tady připojím toho. No, tak už ne. Takže Ogi s Pepisem proti Petkolovi s Fifkem. Jdeme to. 3, 2, 1, teď. Přišli jsme vyhrát. Oho, Pepisy, vidíš, co jsem si vzal teďka? Máme velké šance na výhru, by jsem povedal. Víš, jak je takový ten troll. Víš, co uděláme? Double. Jo, dáme, víš, ale. Ale mě nemám ten konspel, protože ty jsi mu dohrál. Ale mám rage. Jdeme na to. Kur, na názvy byl kurz tak jednak 100 000. Fifčo, koukám, že máme zajímavý deky a docela podobný deky. Netuším, jaké máš deky. Si ho rozklikni. Já vidím máš 4 karty, ale... To čo, počkej, teraz tam něco pálí po nás. Reflexy, dobrý. Teď už si nevymluvuj na Wifinu. To byla Wifi. Každopádně z mobil sdílím Petkolovi. Já jsem to řekl správně, kámo. Jo, hezky. Toho, kdy Pepis řekl, máme a Fifko se sdílil přes můj iPad, jdeme na to. Wizard Pova, ten kol je dobrý, co to máme. Děkujem za něho. Oj, princ, pojď, hezky, princi, princ, pojď!
Co to robí? Dobrá obrana. Pěkný, ale damage. A vidíš tu princesku nalevo, napravo? Jo. Vůbec se sledujou, ne? To je dobrý. Děkujem za info. Víkni, jo, na to jsme zapomněli. Díky. Bětko. Stejně mi to nepomůže. Ne, asi. Bětko, stejně tě to nepomůže. Jak se mi odláká druhou pozornost, co se dovají princeznou a opět zapomíná na tu stranu. Easy. Ne. To jsou všechno taktiky promyšlené, je to jasný. Pojezo. Kapis profesionální hráč. Potravím ti život. Jdeme na tři, kašlem na ně. Jasně, že jo. Já potřebuji ještě ten klonek využít. Dělají ti dva executionery, ty máš dva executionery? Nemáš. No, ani jednoho. Tak tam nahoře. Nemáš nič. Ale nic. Tak dva elixíru, potřebuje se. Počujem sa. Počúvaj sa, že to tak nepôjde. Poď, ja tam taky hodím. Jdeme na to. Pojď, tohle to bylo moc easy na mě. Dobře, tak jo, tak kdo teďka? Tak už jim nepadá totiž internet a nemůžeš si vymlouvat, takže prohrávaj rychle. Já s Fivkem, jdem do toho. Ty s Fivkem, no. Tak pojďte, posíláme. Já jdu s Petkolem. Já už jsem to řekl podruhý dobře. Sledujte, co vedu já. No. Dobre, tady dole to sleduješ, ne? Každopádně, já mám připravený Royal Gianta. Jenom kdyby kluci nevěděli. Děkujeme za info. Jdem na to. Já ti nepovím nic. Nic mu nepovídej. Vyskoukej, co mám, tak. Počkej, prosím tě, hlavně ten hází ne, do prostřed. Neházím to. Fivko, pojď nahoď to do prostřed. Je to tam. V klidu, Petko, je upuď v klidu, nikdo do tebe to netlačí. Netlačí, pomeň přesně. Pomeň na věžu. Pojď, co děláš, ty vole, Fivko? Fivko, máme nějaký tank. Nedej ho dozadu, krásně dozadu. Fivko, máme nějaký tank? Mám. Já se tady připravím executionera. Holy crap, já nemám nic na vzduch, braň ten vzduch, já nemám nic na vzduch, proč to dáváš na tu stranu, nevadí. Proč to dáváš na tuhle stranu, já nemám Ježišmarja, Ježišmarja, to vybuchuje, bum, jeden, bum, dobré. Tak to ne, ne kluci, hele láva ze zadu, ty vo, tři mušketýrky, máš něco? Bum, dupám, já nic nemám. Ani ne? Nemám, výborně. Ty skeletoni, jak to zastavili, výborně. Ježišmarja. Ježiš. Fivko, jakmile hraje Ogi, tak se to hraje dobře, co? Panečku. To je hra. Tak krása. Počkej, pušem zpátky, na tři. Na tři. Zapomeň. Někdo si tu verí. Ten Xbox vzadu, ty vole. Však sleduj. Já Xbox, to je teda skončil. Vůbec nic si nedaj. No, dobré. Vůbec nic si nedaj. Dáme Giant. Giant? Giant. Giant se na nás vítí. Ne, jsem ve stihu. Aj. A tak, no tak Petko, ale braň to. A ty máte mušky ty tři, ale tak jakože... Braň to, ježišmarja, ty tři mušketýrky. Tři mušketý jsou skvělý. Dobré. Ty Elite Karboši, no, tak ten tam moc nevěděl. Konečně tam, ale pridám další tři, jak ho zvyšujem. Ježišmarja, co to na mě zkoušej. Navyšujem, ježišmarja. Druhá tower Karole, pojďme, pohybe. Heal. To já. Ještě jsem heal. A jo tak. Kde jsi, Fivko? Tady vysoko. Dobrý, máme to. Tak jdem spolu, tak já se zvedu dobrou spolupráci. Já jdem vlastně Fivko spolu, tentokrát se nemůžeš vyvíc. Už to musíme dát spolu tentokrát. Tak pojďme to. Honzík už je se mnou zvyklý hrát, protože vždycky umí zachraňovat ty nejhorší situace. To nemůže. A že jich je, že jich celá ta bitva, ty vole. Dobrý, máme super deky. Dobrý. No víš co, já tohle a potom ty tamto. Já tohle tamto, máte ty tohle tam. Sorry, ale dneska pohrajete. Já už mám takovou výjimku, že vidím tam pan. Můžete jít domů. Můžete jít domů už. Takže hlavně v klidu. Jo. Ty máš tu top kartu. Máš co já už nevím, co to je. Vypněte tam toho Royal Genta. Jde na to. Do zádu. V klidu. Ale to všechno dávají na pravou stranu, hele, víš? Jo, fakt na pravou, jsi si jistý? Ale ne! Easy. Já tam hodil toho balona jak největší ichtil. I to se stává. Ale hele, ten poison, jo? Cuk, ale něče tam malo se valí. Hele, ten Real Giant nalevý. Pojď, jakou stranu chcete, co? Ježišmarja, no, tam je nějak hodně na levý straně, tam musíš tam něco hodit. Dáme, dám to z toho toho. Tam hodí. Něco tam hodí, ale zabije, ty vole. To dáme, pohodně, to kličko, na věží oni. Kdo je na tom horší teraz jako? Rozhodně mi. No, to je.
Bum! Co čudy? No to je zabil tu princesu. Jak byla tam to asi... Ano tak, to bolí. Jak byla tam to mám ajati. Pologu pač. Pojď, pojď, pojď. Počkej, ty mrzná, že? Dobrý, dobrý. Ježiši, já myslím, že mám nějak to vyzáda, hodil princesku. To krásně doplňáme. Doplňujem se krásně. Ale ne. Ajajaj. Double, ale ne. Double cancer. Royal Giant Cancer Deck. Pomoc. Ten balon dobrý. Ten balon úplně, co to je? Co to je za balon? Hej, to už je zoufalý, já vím, že prohraje. Co to je, počkej, ty vole. Oni to možná dají s tím balonem, nedají. Obranný balon dali. Počkej, počkej. Easy. Pivko, už jsme to dali. Ještě dám internet, co? Tak hoši, já nevím jak vy, ale já si myslím, že mi to dneska stačilo. Já už hrát nechci. Co ty, Betkole? Já si myslím, že jsem nejlepší, ale že tady to je prostě tou Wi-Fi-nou a těma. Já si taky myslím. Já pre Wi-Fi-nou, ne, kamat vás sdílím data už. I ty data mi tady odpadly. Takže já bych vám chtěl poděkovat, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam hodit like, napište mi, pokud byste chtěli další videa s těmahle borcema a nezapomeňte taky kopnout odběr. I kdybyste nechali. A tady těm taky, máte všechny popisku, tady Pepisa, Peťkola, Fifka a zase asi ahoj příště. Tak čau. Nazdar. We'll be right back.